Havelka. Tak nemá se tam na střídačku až potom. Já vystřídám vodu, i když tady pan režisér, který jde pracovat, nepil. Právě v kinech film Vlastníci. Není, bude. Tak, bude se to vysílat za 14 dní. Nežíval, právě je. Vstupuje do kina. Až to bude vysílat, už to bude v kinech. Neprotestuji, nebo se tě zeptám, jaká byla premiéra. Jo, promiň, tady jsou ty... Časový posuny, už rozumím. Ano, časový posuny. Ale povedlo se to, je to dobrý. Jo. Film Vlastníci, což má být o lidech, kteří jsou majitele bytových jednotek. Co tě přivedlo k natočení tohoto filmu? No tak sousedé, no, samozřejmě. Jo? No a to, že jsem byl místopředsedou Společenstva vlastníků jednotek. Takže dokument. Poměrně dlouhou dobu. Úplně dokument to není, samozřejmě je to nějaký kompilát jako z více SVJ a z více nějakých komisí a schůzí, z více jako míst, kde se snaží lidi v jedné místnosti dohodnout na něčem a zjišťují, že to není možné se na čemkoliv dohodnout. Třeba na to mít v baráku výtah, protože ten barák je vysoký a třeba někdo bydlí až nahoře. A ten nechce výtah, nebo naopak chce? Ten ho chce, spíš ho nechce ten v přízemí. No jasně, tak tomu. Jasně. Ještě aby za něj platil, že on chodí pěšky. No, přesně tak. No, ten v přízemí říká, postavte si to až od druhého patra. Že jo? Což je realita. Takže já jsem na to místo předsednictví nerezignoval, já jsem byl požádán o rezignaci. Ty jsi byl požádán o rezignaci? No já jsem někde byl, už ani nevím, kde, někde jsem byl a během toho vlastně odstoupilo celý SVJ, tak jsem to chápal jako takový gesto velký, ale zároveň všichni znova do něj vstoupili, kromě mě, který jsem tam nebyl. Takže vlastně já už v něm nejsem. To se v Čechách říká puč, ne? Byl to takový malej barákový puč. Ne, já jsem tam nebyl moc aktivní, to bych kecal. Jasně, a takže jako pomstu si natočil tenhle ten film? Ne, vůbec ne jako pomstu, chraň Bůh, a vůbec tam ani jako nějak nenakládám s těma konkrétníma lidma. Jenom jako ten můj pocit sezení na SVJ byl tak emočně náročný, že jsem si říkal, že by se to mělo využít, že tomu bude hodně lidí rozumět. No tak já se na ten film dobře těším. Mě zaujalo, jak ty jsi se dostal k divadlu, k hraní, přes Hobita, jsem se dočetl. To je pravda, no. To jsou hezké začátky, jo, že prý tvoje spolužečka tak úžasně uměla šišlat jako Gloom, až se z tebe stal Frodo, bydlí? Bilbo. To je pravda, ty jsi googloval trochu, viď? No snažil jsem se. Máš to na Wikipedii v prvním řádku, takže jsem načetl dost materiálu. No, je to tak, na Gimplu byl češtinář, který byl tak uchvácen tím, jak spolužačka Bára Brosová dělá Glooma, teda v nižším ročníku, že se rozhodl, že budeme inscenovat a kvůli tomu založil školní divadlo a já jsem měl takový oblíb, že jsem se hlásil do všeho, tak jsem se přihlásil. Jako jak někde bylo něco vypsaného, hned se hlásil? Tak jsem se přihlásil, no. A oni tě vybrali? No, já jsem se chtěl hodně potkávat s lidma, to mi zůstalo jenom asi rok a to divadlo z toho zůstalo takhle, no. Jo, takhle. Takže jsi srovnou zahrál takhle Bilba a... Jo, a vlastně to... ani nevím, proč to Bilba rovnou, ale myslím, že jsem se prostě přihlásil. No, že nějak se sešla ta parta poprvé, řeklo se, jako chceme dělat, tady je RR Tolkiena, nějak bylo, kdo by chtěl Bilbo Pytlíka, mám pocit, že jsem se přihlásil, ale nejsem si jistý, že jsem věděl, že to je hlavní postava. To jsem takhle celý život, jakože když někde něco bylo přihlásil, se hrát hlavní roli já. Ne, člověče, zůstalo mi to jenom na tom Gimplu, pak už se mi tak hůř to dělalo, ale tam to bylo a tam to začalo, no. Já jsem někde dohledal, že ty si udělal strašně zajímavý materiál srovnání. Tolkiena, respektive Hobita a Dizentu, že si našel spoustu shodných prvků, respektive jak silně zapůsobil Hobit nebo Tolkien na Dizent český. To mě zaujalo, tohle to někde tvoje. Fakt? No, to ani nevíš? Tak to už nebylo... Takhle trousíš moudra a už zapomínáš? To už není moje Wikipedie, to někdo jiný. Ne, to byl úplně nějaký snad dokonce rozhovor, že v českém Dizentu hodně rezonoval to Hobit. No tak je pravda, že to byla jedna z knih, která jako byla vlastně zakázaná, protože a skoro ve všech totalitních režimech, že? Ale myslím, že původně on to tak nemyslí, ale byla zakázaná, protože si každý vykládal, že vlastně je buď lehce náboženská, ty důvody vlastně přesně nevím, ale byl, ale to si neuvědomuji, že jsem někde říkal. No vidíš, tak to rodiček říkal taky. Tolkien to spíš psal jako reakci na první světovou válku, ne? On tam byl a vrátil se jako jeden z mála. Ale to je vážný téma. To je moc vážný téma, to od Bilbo Pytlíka bych nečekal, že budem takhle vážně. Teď ještě třeba navíc lidi nevidí se Hobit, že jo? No, nebo první světová. Tak je to dávno. Je to. A ty jsi vůbec kritický k Čechům, já jsem tak jako si tě pročítal. Ty vůbec nemáš hezký pocit o české společnosti. Někdy, když se někdo zeptal, tak odpovím, to je pravda. Ale jakože nějak jako a priori skeptický jako úplně ne, ale...
Na co narážíš? Kriticky jsi neříkal, kriticky, tak jako, že jsme tak jako... Tak kriticky asi jo, to jo, to jo. Že jo? No, to jo. Taky nic českého ti není dobrý. Prosím tě, a ty pocházíš, nepocházíš ale z umělecké rodiny, pokud vím, nebo... Trošku z umělecké, táta je v Humpolci člen divadelního spolku Jaroslava Kvapila. Jeden z nejstarších ochotnických souborů v Čechách. A tam jsi se chodil dívat, jak tatínek hraje a to tě... Vůbec, ne vůbec. Jenom si pamatuju, že jsme tak jako z takový tý edice díly z těch červených her, co to byly, tak oni to dělali a vždycky jsme mu třeba nahazovali, že se to učil. Ale viděl jsem ho vlastně až v dospělosti potom. Jsi přijel podívat na ochotnické vyprodané představení? No, když jsem tam byl v Humpolci, tak jsem zašel, to je pravda. Jo, takhle se podívat na kolegu vlastně už. Jako. Na kolegu. Rozumím. Na otce pomlčka kolegu, ano. To musel být potěšený. Hele, byl těžký přechod potom do Prahy z Jihlavy? Jsi tam vzpomínal na začátku, že vám tam zrušili tramvaje v roce 48? Jsi spadal tramvají v Praze? A cože? Jsem se dočetl, že v roce 48 zrušili tramvaje v Jihlavě. V Jihlavě fakt? No? Tak to víš zase víc než já, to já nevím. Ale ne, je fakt, že tam jsou jenom trolejbusy. Bys potřeboval provést po Jihlavě, řekni. Tam kole nejsou, no, tam jsou jenom trolejbusy. No. To je pravda. Tak v tomhle to byl těžký ten přechod do Prahy, protože jasně, tady trolejbusy nejsou. No. No. A tak jako bylo to těžký, nevím, tak bylo to těžké asi jak pro každého, když jde studovat na výšku jako někam jinam a je na kolejích a tak se jako snaží nějak dostat, infiltrovat do toho prostředí, který je neobyčejně jako rychlý, konkurenční, jiný. A proč to na režii? Když jsi tady hrál Bilbo Pitlíka hlavní roli jako svůj první? Ty prostě to je docela zajímavý. Já jsem, když jsem byl ten Bilbo Pitlík, tak kamarád mámy, který byl rozhlasový režisér z Brna, jednou přišel a říkal, ty ten tě je tak šikovný a on má tak strašný sykavky. Já jsem to nevěděl. Protože mi to nikdo neřekl z rodiny. Ne, nebylo to v roli, ale bylo to skutečně jako jak se máte, co jste dneska dělal. Ty, ale k Bilbovi to přijde roztomilý. Ne, roztomilý to byla proto asi, ten Bilbo Pitlík měl úspěch, že byl roztomilej, ale když mluvil s Gandalfem, tak byl jako, tak mluvil takhle. No a já jsem to neslyšel a vlastně mě to tak nějak zasáhlo, že jsem si říkal, tak já teďka budu chodit na logopedy, to bych asi měl. A tak jsem se přihlásil radši na režii, tam mě vzali a stejně jsem během teda Damu chodil na logopedy, kde jsem v Věčný ulici seděl, měl jsem obrázek motýlka, kam jsem si věšel věci, vedle mě byly 3letý děti. A seděl jsem tam takhle s nima v čekárně, bylo to zvláštní. A šel jsem teda, měl jsem drátek normálně a cínový vojáci, co máte na práci, si pamatuju. Já musel jsem prostě drátkem v puse jako opravovat FFV, který bylo opravdu nesnesitelný. A vlastně potom jsem teprve to začal slyšet, když jsem to jako trošku zjistil. Nevím, asi to ještě trošku mám, ale... Ještě jenom řekni ty vojáky. Cínoví vojáci, co máte na práci? Ne, to je čistý. A tak jsem to začal slyšet a pak, když jsem slyšel ty staré nahrávky třeba Hobita, tak to bylo až neuvěřitelně srandovní. Jako, no. Tak pravda, že dneska jsi jako herec uznávaný? No, spíš herec. Nevím, jako, že by mě někdo extrémně uznal. Tak obsazujou tě. To je pravda. Nebo já nevím, jak to dosazuješ, že tě obsazují, ale telefonem. V těch titulcích i jako na té obrazovce nebo ve filmu chceš vidět. To jako, a pokud vím, tak jako, že i s tvým hlasem. Jo, je to že tak. To jako není to dubovaný. Že jo. Já vím, že ty jsi nedávno vydal disertační práce tvé, že vyšla knižně. To už je dávno. Já jsem teďka zkoušel na Slovensku a někdo to přines, že na Slovensku to koluje, ta moje disertačka, která vyšla pod názvem Zmrazit čerstvé ovoce a jen mi to takhle přinesla, už jsem viděl ten titul, jak jsem říkal, do prdele. Takhle jsem to nazval, teď jsem otevřel tu první stránku, tak zrovna, že se ptáš, tak opravdu jsem si přečetl první kapitolu a nějak jsem se zastyděl hodně, že bych to napsal úplně jinak, ale to je asi přirozený. Tak určitě, ale mě zaujalo, ono se docela dobře prodávalo. Jo. No, co jsem tak četl, já jsem si říkal, Zmrazit čerstvé ovoce. Nepletli se s kuchařkou třeba? No pletou, pletou. Pletou? No, pletou. A otevřou a disertační práce. Přesně tak. A ty lidi, co chtěli vařit, dělají divadlo dneska. Že je nezasáhlo, že tam nejsou recepty, jako klasický. Oni tam jsou na závěr vždycky ty kapitoly jaký cvičení. A oni to vlastně jsou určitý recepty na to, jak se stát hercem vlastně. Takže takhle vychováváš vlastně nový generace, dobereš k herecku. Ne, ale pravda je, že mi to někdo říkal z toho nakladatelství AMU, že skutečně to jako objednávají lidi, kteří s divadlem nemají nic společného, takže asi ten název takhle zafungoval. Že nezarazí nakladatelství AMU, Akademie muzických umění, no co by nevařili herci, že jo? Přesně tak. Vlastně dneska většina herců stejně vaří. Hladový jako herec, že jo, to říká. A teď si potom začal hrát divadla, já si pamatuju třeba na krásnou hru Kam vítr, tam pláž. Fakt? Ano, tam mě zaujalo, že jste přenesli windsurfing na jeviště, to jsem viděl poprvé.
Tyjo, ty mě překvapuješ, no, to je jedna z mála těch opravdu hodně neúspěšných her, mej. Já jsem chodil jen na Tahiti. Ta se hrála asi pětkrát. No já chodím v zásadě na premiéry, protože bych nechtěl propiásnout Dernieru. No ne, to bylo, to je, já ho jako nosím v srdci tohle představení jako výjimečný, to je pravda, tam byl windsurfing, no. Teda metaforicky trošku, ale byl tam. No a to byla hra oceněna, nebo nominovaná na cenu divadelních novin, pokud vím. Možná jo, no. Ty vůbec vlastně máš spoustu cen. A vím, že jsi chtěl... A to ale jsi... spíš nominací. Nominací. Těch mám hodně. Cen tolik zase ne. Ale taky někdy to jako probublalo až do té ceny. Jo, taky jo. No ale vím, totiž nevím, jestli jste to zrealizovali. Já vím, že jste chtěl dělat předávání cen za nejlepší předávání cen, takový pořad. To je pravda. To jsme chtěli s Vostopětkou Leta, protože všichni řešili ten koncept vždycky a chtěli jako, jak to udělat, aby to bylo zábavný. A nám jednou přišlo, že to je tolik, že bychom měli udělat prostě předávání cen za nejlepší předávání cen, protože to všichni řeší, jak to udělat jako zábavně. Český lev, Magnézia litera. A, ale nikdy jsme to teda nezrealizovali. Ale furt to tam tak jako je, ten nápad vzadu. Tak pravda, že tady se předává možná víc cen, než je... Než je umělců. Než je umělců. No. Jo, proto máš ceny. Jo. Jo, proto došlo i na tebe. Ty jsi známý hodně z 105. Jak jsi došel ke vzniku 105? To dneska zná každý. Hele, já jsem u nebyl u začátku, to kluci založili ještě na gymnáziu nad Alejí. Ondřej Cilář přijel z Havířova a studoval tam zároveň Petr Prokop a David Kašpar. A pak tak nějak všichni začali zvláštně studovat DAMU, někdo režii, někdo produkci a tam jsme se až potkali. A vlastně dost to má na svědomí to moje propojení s 105 Očko, televize, kterou jsme zakládali. Kterou to nemyslí, víte, že založil Očko? Je to tak, televizi, kterou, kde jsem půl roku pracoval a dělal všechno a ten první půl rok to mělo sledovanost 3 lidi, což byli víceméně ty, co to dělali v tom baráku. A potom teda se ukázalo, že to není únosný, takže to koupila Mafra, už to nějak frčí, že jo, po svým způsobu. Ale ten první půl rok my jsme tam s 105 dělali na tu jednu jedinou kameru, co tam byla jako zábavný impro show, který nikdo neviděl. Ale zase můžete tvrdit, že to bylo kultovní, skvělý a jedinečný. Přesně tak. To se vždycky říká o věcech, který nikdy nikdo neviděl. Ano, ty byly ano. Nejlepší. Bylo to hodně levný, protože jsme opravdu jenom zapli tu kameru a šli jsme před ní. A co jste před ní dělali? Ty to ani nechtějí vědět. To byly takový jako zvláštní, jako co nikdo to neviděl, můžeš si vymýšlet. Napadlo, co nás napadlo. Ale napadlo pak už jsme to začali trošku strukturovat a vytvořil se pořád baráž z toho, takový první improvizovaný částečně a ten trošku na YouTube dohledatelný je. Takový jednoduchý animovaný pozadí dělal Kakalík a my jsme prostě si vymýšleli takový skeče. No a chvilku to vydrželo a pak nás zrušili a my už jsme zůstali nějak dohromady. No a jak to funguje? Vy máte hodně improvizovaná představení? My nemáme úplně improvizovaná představení. My máme standardní kabaret, tomu říkáme. To vzniklo kdysi, když jsme s vojenským stanem, vlastně starým vysloužilým S-65, který jsme koupili za 1 korunu. Takový blbě se staví, je promokavej, jako všechno špatně. Tak za korunu, co bys chtěl? Přesně tak. No, stejně, jsme to reklamovali. I tak drahý. A proč to říkám? Co byla ta otázka? Nemůžeš pojmět jít o 105. Řešíme. Improvizaci. Jo, to improvizaci. Ano, a tam vznikl ten standardní kabaret. To bylo improvizovaný, teď to jste si mohli všimnout, to nebylo na cvičení. To bylo z nouze, že jsme vždycky přijeli na festival, kde ještě tehdy nebyli zvykem mít takový ty off programy divadelních festivalů. Vlastně jsme to skutečně jako tak skoro zakládali ty off programy u každého festivalu v Hradci, v Plzni, v Jihlavě na dokumentu, že jsme přijeli s tím stanem, tam byla přes den kavárna a večer jsme chtěli něco hrát a tam se toho moc nevešlo. A tak jsme rozjeli tyhle ty improvizace, že jsme vlastně začali dělat cokoliv a nejdřív to bylo hodně tuhý a hodně postavený jako na takovým trapnu a postupně se to nějak jako začalo dařit a vlastně z toho vznikly dneska standardní kabarety, kterýma tak objíždíme republiku. A my prostě hodinu děláme něco a nevíme co a nic si neřekneme dopředu. Vůbec nic si neřeknete, vidíte na scénu. Vůbec nic, vždycky, když jsme se snažili si něco říct, tak to skončilo katastrofou. Počkej, takhle to neskončí nikdy katastrofou? Někdy jo. Jo, taky. Ale někdy jo, ale většinou už ne. Počkej, já to nerozumím, takže ty přijdeš na scénu a začneš něco třeba říkat, dělat, lehneš si. No, tak se jako začneš naciťovat vzájemně, jako tak jsi v prostoru, prvních 5 minut se nemusí nic dějít a nějak začne vznikat situace, ta situace určí nějaký charaktery, začne se něco dít. Já rozumím, a když ti nic nenapadne při té improvizaci, musí být hrozný okamžiky, ne? Je to blbý, ale nesmíš na to myslet, že tě to nenapadá. Nesmíš mít toho kontrolora v hlavě, že teď je to blbý, teď mě nic nenapadá. Musíš se zbavit toho stresu z toho, že bys měl něco vytvářet, což je těžký. Takže už jsi jako v klidu, nic mě nenapadá, počkej, až něco napadne. No, a ještě když to takhle řekneš, tak lidi to mají rádi. Jo, takhle. Když zveřejníš to nevím, tak to vlastně nevadí, protože jsme tak jako pospolu a něco takhle, se děje. Kolikrát za večer můžu říct nevím těm lidem?
Nesmíš to úplně říct. Musíš to tak jako... Jakože jednou řekneš nevím, po druhý až. No. Po třetí to spojíš. Nevím. Ale půlka představení za náma. 35 minut dobrý. Ne, jako ono se to vlastně neděje, to nevím. Jako ono, když seš na jevišti, když stojíš, tak teďka si povídám. Teďka to, kdybych jako, kdyby jsme zhasli a rozsvítili se a měli jsme začít improvizovat, tak to, že stojíš, je jako dostatečný. Ty lidi se tam začnou projektovat všechny svoje study a strachy a tak a ono to jako funguje. Nemusíš hrát, ty jsi na jevišti přítomný. A cítíš, když je těm lidem trapno za tebe? Hele, když jsme začínali, tak to vypadalo tak, že nás začalo 5 a většinou po 35 minutách tam zůstal jeden. Všichni začínají odcházet a to je to nejhorší, že se začneš stydět, samozřejmě jdeš do boku a opravdu třeba náš kamarád David Kašpar, který zakládal o 105, tak přestal účinkovat v tom kabaretu jednou, když takhle zalezl, koukal takhle z boku a dělal. A to je blbý, protože to už se nevrátíš. To je, když máš havárku v autě, když nezačneš hnedka znova jezdit, tak už prostě se jako nevrátíš. No. Takže to musíš nějak přijmout, jasně. A trapno existuje jako estetická kategorie, Zdeněk Hořínek o tom napsal studii a dá se s tím nakládat. No jo, tak já to chápu, že to někteří herci to mají i rádi, ten trapný humor na jeviště a užívají si to. Já jako divák většinou trpím. Tak jasně, je trapno a trapno, ale máme samozřejmě pár okamžiků, třeba z letní filmu školy si pamatuju, to bylo šílený, ještě přišel tehdy žijící Jan Kratochvíl, který měl v České televizi na starosti zábavu. Tam jsme ho teda pozvali, přijde naše improvizace na letní filmu školu. A bylo to jedno z toho, co se opravdu nedaří. A jako nedaří se to tak, že jednak nic nevzniká, jako nic vás nenapadá. A potom většinou, když do toho začnete tlačit, tak se začnete zraňovat. I jako, že si začnete něco házet, ono to blbě bouchne do čela, teď začnete krvácet. Jako takový ten prostě opravdu jako špatný. A odcházejí ty lidi a dělají takhle ze zákulisí, že už tam nejdou. A potom jdete na ten bar a tam stojí ten Jan Kratochvíl a říká, tak kluci, ještě to odložíme, ne? Takže jo, jako někdy se to stane. No ale pokud vím, tak vy jste se konečně měli dočkat seriálu, jako o 105. Jo. Drbu v robu nebude? Jo, tohle to, jo, to jo, tak nevím úplně, jestli je to jako naše parketa, ale děje se to a teď se to spouští, to je pravda, takový 3-4 minutový skeče na úplně aktuální jako témata, je to vlastně na bázi toho, že prognostický ústav, který zanikl v roce 92, nezanikl a dál tajně pracuje pro Andreje Babiše v tuhle chvíli. Jo, takhle jste popisný. No, protože už vlastně všichni jsou vyčerpaní z prognostického ústavu, nevím, jestli to víte, ale všichni, kdo v něm figurovali od roku 86, kdy se založil, tak se stali prezidentama nebo premiérama téhle země. Už zbývá jenom Vladimír Dlouhý, na kterého to teda čeká. A... To už takhle víš jako rovnou? No tak kdybychom šli po těch tabulek jako prognostického ústavu, tak to tak opravdu je. No a my jsme jako utajení spolupracovníci a furt se teda odhalilo, že ten prognostický ústav existuje. A to je teda mimochodem velmi zajímavá kapitola, tím teďka tady nebudu otravovat, ale on opravdu vyšla jedna publikace, která se jmenuje Walter Komárek a kolektiv prognoza Československo do roku 2015. Mm-hmm. A nikdo ji nikdy neviděl, nečetl, nedá se najít v archivu prognostický ústavu, je to záhada. A já mám podezření, že to existuje, že to vlastně do těch 2015 předpovědělo vývoj Československa a ty kluci z prognostiáků ho prostě naplňujou. Aby ta prognoza vyšla. No počkej, to už 4 roky nemají jet podle čeho? To už jedeme my. Jo, to už jedete vy. No. To nahrazujete. Přesně tak. Počkejte 50 let a pochopí. Jo, takže ne všechno jako Tonda Blaník, ale... Přesně tak. Vy to řídíte. Přesně tak. Já taky si pamatuju, že jsi hrál ve filmu Mars, kde jsi jako jeden z mála lidí měl možnost se procházet po Marsu v zásadě. Je to pravda. Vytahují zajímavý takový citlivý body. No, tak jo, já bych jo. Chtěl na Mars, no, ale tak... To je pravda, byli jsme v útahu na poušti v Americe, kde skutečně jako je červená zemina, absolutně opuštěná, prostě x kilometrů čtverečních a tam jsme na takový malý základně velikosti prostě bílý plechovky natáčeli film Mars, který teda šel do kin a prosím vás, asi to nikdo neviděl, protože celkově na něj přišlo 697 lidí. Takže myslím, že v tomhle držíme rekord taky. To myslíš, že nejnižší návštěvnost? Myslím, že jo, aspoň to tvrdil ten Cinemart, který to distribuoval. Pokud tady to nebyl úplný úspěch, tak si naopak zase hrál ve velmi úspěšné sérii Až po uši. To naopak je velmi... To já bych neřekl, že nebyl úspěch, ale jako nepotkalo se to se zájmem. Ale až do takového bodu... A to je hezky řečeno. Bylo to úspěšný, akorát na to nikdo nekoukal. Přesně tak. A to do takové míry, že to je skoro výjimečný. A takovým filmu se potom říká kultovní.
Zase. Jo, nikdo to neviděl, je to kultovní. Jo, my jsme byli kultovní v Očku a teďka Mars. Ano. Vlastně... A pak jsi byl komerční, až po uši ve dvou sériích si hrál. Jo. A tam jsem si dočetl, že to z tebe udělalo sexuálního symbola. No, jako žádný zlom se úplně nestal, nevím. Ale třeba se stane tady na baru, nevím. Dneska. Prosím, se teďko chystáš? Chystáme s Vostopětkou a s Národním divadlem projekt, který se jmenuje Sametová simulace. Je to samozřejmě k 30. výročí, už to všechny otravuje toho moc v éteru, ale toho se neděste. Přijďte poslední týden v listopadu. Bude to mít 4 představení, přijďte. Má to 3 části, každá se odehraje jenom 2x, ve Federálním shromáždění, v divadle Archa a na Nový scéně. A když projdete všechny ty 3 představení, nebo spíš happeningy, tak opravdu myslím, dostanete takový zajímavý komplexní obrázek sametové revoluce, neinterpretovaný a jenom z těch dokumentárních zdrojů, které jsou zachované. Například všechny jednání mezi Občanským fórem a Adamcovou vládou, málo kdo ví, nahrával Vladimír Hanzel, přepsal je a existují skutečně jako přímý přepisy těch jednání a to je hodně zajímavý. Tak lákám na to. Prostě napsal život. Dobře, já ti děkuju. Díky. Jiří Havelka.